Takže OK, jsem tu víte ve třetím díle. No, vlastně tam jsem vás zapomněl se s váma rozloučit. Ale vlastně ty konce jdem hned potom. Takže nevím komentáře. No, vy mi žádný nepíšete, takže ani žádný vědět nebudu zatím. Protože nikdo mi nepíše komentíky. A já bych je chtěl, protože potřebuji i hodně radit s tímhle modem. Prosím mi. Jestli někdo má zkušenosti s tímhle modem. Killer má trošku, ale ten ví jenom trošku informací. Tak mi prosím, prosím vás, napište. Nevím, kolikrát vám to mám ještě říkat, abyste mi psali komenty. Asi když psát komenty nebudete, tak já přestanu točit. A to asi splním. Jediný, kdo mi tam píše, je killer. Buď mi jako říká, co bych měl zlepšit, nebo jako jak co. Takže jako z toho si berte příklad. Z killera. A jinak killerovi chci hodně poděkovat, hodně moc, určitě. Určitě mu lajkujte videa, a moje a jeho. Protože tím mu i se mnou poděkujete. A bez něho bych moc toho teď nevěděl. Tak nic. Kde mám ten dům? No, tady to je ten můj dům. Takže já si jdu dát takhle. Musí tu dělat dřevo. No, já jsem vlastně tohle. Takhle 40 styků. Dělám si. No, nevím, jestli jde kamenej, i tak on si udělat jako ten dřevěný. Jinak si udělám pickaxe 3 zatím. 8 cobblestone musí zbýt. Jo, to na pohodu. Dobrý. Furnace. Dobrý, takže si udělám. Takhle to hledám sem, tohle taky. Tohle taky. Taky já to udělám. Takže tyhle vyhodím. Čka. Verna. No, dám si to sem. Udělám tohle. A. Fujky. Fujky. A fujky. Kole. Růže štěstí naše. To bude moje růže štěstí. A lišky. Lišky. Co z ní teda? Jenom XP, jo. A kudy se semka leze, what the fuck? To máte takhle blbě, vir. Jo, tady. Fuck, já jsem si neudělal sekerku. Sekerka, sekerka. Musím si to udělat. A pro jídlo si nějaký vydám. No je, jako já bych se mohl živit jenom vít tam. Co mám na mě. A mě to nějak nesklízí, jak koukám. Takže si vezmu. Jeden, dva. Kámen už nemám.
Sker. Ale já ne, nevím, jestli to je i kobus. Já si udělám dřevěný, to mi stačí. Když mám trikapitátor. Klanc. Takhle, takhle. Dobrý. Zatím stačí. Klanc si to dám sem. Co chceš, lama? No, ještě vám to nevyrostlo. Ještě mám mě tamhle vít. Já bych možná mohl mít nějaký bone meal. Ale to nevím. Tak bychom toho bone... Nemám. Taky nic. Musíme se vydat tamhle do toho chrámu. Nebo je, co to je. Moc mě ani nezajímá, co je. Mě to ani vědět nechci. Já vím, co to je. Hnusný stvoření. Chcem to uzát, co to je. No. A brzo připravu už ten Hexlashmine, jak se vám říkal, že to budu hrát. A jedničku Jokebox už dávám na YouTube, jenom abyste věděli, kdy to čekat a jak. Jaj! No, tak na to ještě šanci nemám. Dobře, no. Dobře, dobře. Já nevím. Jo, já bych měl jít asi kilit. Takhle. Jo, tebe se, tebe ještě nemám kvůli. A ty jsi byl pěkně? Jo. No, tak si pěk, tak si byl pěk, za to pěkně potrestán. Jste hajzlíková. Myslím, co to je? Rice. Čím to je? To teda nevím. A vezmu si meč. To vím. Tady není to skladiště, že by to bylo tady. Si to tak pravděpodobné, že snad build. Wood máte. Touch. Tak jo, potřebujete. Touch, touch. Zkusím nějaký sehnat. Čekat se tím. T a t ch. Víte, to tak píše, ne? Tuha a ne, to asi musím někde najít. OK. Já vám to zkusím sebrat takhle ze střechy. Dač. Co vy kupujete? Ne, tebe ne. A já vám to chci.